To je vážně poradní spell. Jo. Daj. Oh, tady je ten. Elitka. Au. Au. Jo, trošky ty prášky, ty. Že bych poprvé musel použít pod ty, ne. Ne, já si myslím, že ne. Ne, dobře. Já mám si těch mohl takový strach z toho Inferna. No ale tak... Viděl jsi, jak to dělá Swifty. Stojí a kouká. A porazí i Groma. Teda, ne, Grom to je? Já myslím, že... Už je hostal. Není to malinko láklo, no, dobrý. Tenhle taky nemám na to, oni se promění na ty obludy a... Musím si zabít rychle. No. A tady jsou tíhle. Má docela velký explosive radius, ten. Co? Ne, že ten můj bolašot už má docela velký explosive radius. Jo, no to má jednu tu runu, jo, má to zvětšení. To je tak super. To bylo pěkné. On tam letěl tam dolů, viděl jsi? Jo. Šráň. Jo, vidím. No, tak a tak speed, to se hodí. Snad jdeme správně. Další shrine, Fortune. Čekaj, stakuje se to, nebo to se to přepisuje? Shriny, jo, se stakuje. Co nic? On neměl miniony? Měl. To byli ti psi? Pěkný. Aha, jde to adventure. Slepolička. Sice je tam vyponrák, ale tak. No hele, mě v prvním aktu padly mé jediné dvě legendárky. Padla ti vlastně nějaká legendárka, že ti padla ta setová, ale... Ne, počkej, jo, padla je, jako, ale... Jo, tak už je. No, to taky. To extrémně šit už. Jsme zpátky. Aha, to se povedlo. Mám pocit, že nás ta hra vždycky troluje, že? Si rozprásklo od stěnu. Počkej, tak přímo naproti by měla být nějaká cesta. To je slepá ulička, doufám, že ne. Ne, už slyším tyhle. Já jsem to přeskočil. Je to za Barbara baví.
Tady. Ježišmarja, mě přitáhli. Ten klif ještě myslím zpomaluje. O. Dáre štít. Pojď sem. Asi nemám se Magic Find, že to je blbost. Už jsme tady. Počkej. Vchod. Já nevím, jak mám na tom hromadu nějakých kravin. Fuh. Prvný prát věci? Jo. Ok. Tak, prodáno. Jo, a jedna druhá ještě přímo naproti. Beast. Cože? No, to mám. No vidíš, ty už jsem tě předhal, to jsi předtím. Předlop. Opečkej chvilku. Prostě jinak přišla SMS-ka, tak. Smash. OK, je to menší, ale zase větší damage. Počkej, to není všechno. To nechci. OK. Čteš pomalu. OK, jdeme. Tady, tam slep. A kam? To není tam slep. A tady je takový ten. No. Tož. Ježiš, to je. A mám tu toho obrovského. Daj. Máš tam ty roky? Už to toky fajn. Já vím. OK, šipku máme. Co, jsme tady. Mhm. Bá rychlovka.